děláš, neměli jsme teď zítra? Já vím, promiň, já jsem nemohla dospět, já se těším jak malá. Tak si koukej zbalit a jedem. Klára se tentokrát vydala na závodní víkend o den dříve, protože okolí Kašperských hor nabízí spoustu zajímavých výletů. Tak co, jak pak jsi užila první skitur? Minule na bedřichovském Nightline maratonu jsem si to docela užila, to je pravda. Byla to pro mě výzva, protože technika z kopce a po rovince byla docela dobrá, ale do kopce to byla velká bída. Tento víkend mám ale v plánu se dozvědět co nejvíce informací, jak se vlastně běhá do kopce. Takže Ondro, máš se na co těšit. Právě se nacházíme u Klostermanovy rozhledny, která byla pojmenovaná podle šumavského spisovatele Karla Klostermana. A kam máme namířeno dál, Kláro? Konečně jsme dorazili ke krásnému hradu Kašperk. Pojďte se se mnou na něj podívat. Kromě těchto nádherných míst můžete navštívit například Muzeum a galerii Šumavy v Sušici, zámek Vimperk nebo prales Boubín, jednu z nejstarších přírodních rezervací v Čechách. Zajímavosti z okolí máme pro dnešní den za sebou. A teď vyrážíme do Churáňova, kde máme začátek další skitur. Sobotní ráno přivítalo Kláru mrazivým, ale slunečným počasím. Tak Kláro, vstávat a cvičit. Dobré ráno, Šumavo! Právě vyrážíme do zázemí skitur. Jsem pěkně zvědavá, jak to tam bude vypadat tentokrát. No! Sjezdovka vypadá velice lákavě, to počasí vypadá velmi dobře, ale pro nás jdeme do zázemí skitur. Pojďte. Druhý díl závodu skitur nás zavedl do Churáňova, kde se běžel již 7. ročník Kašperské třicítky. Dobrý den. Prosím tě, co tady máte dobrého? Já mám hlad a dala bych si nějakou svačinu. My jsme Jindřicho Danecká firma, která se jmenuje Agrola, a máme tady jogurt a zákys. Máme 12 příchutí jogurtů, 7 příchutí zákysů. Výborné. A mícháme to do svačinky s mysli a s nakrájeným ovocem. Ideální stav. Je Ondro! Čau Ondro! Čau Kláro. Jak se máš? Ale dobrý, pohoda. Tak to jsem ráda, to ráda slyším. Běžíš zítra závod? Běžím, ale potřebovala bych poradit, mám trošku problém s kopečkem. Myslíš tady tu nakloněnou rovinu? No, poradíš mi něco. Hele, neboj, to zvládnem, ukaž běžky, jaký máš. Mám tady nějakou specialitu. Hele, to je taková specialitka nová, skin, nebo takový chlup to je, a to jde do kopce moc dobře. Vynikající, tak to jsem ráda, že mi. Hele, jdem na to mrknout. Tak jdem na to, tak pojď. Tak Ondro, jsme pod kopcem, jaká je tvoje rada, jak se nejrychleji vyběhnout a nejméně se unavit? Tak předně tě zklamu, protože do kopce se vždycky trochu unavíme, ale určitě nejlepší je jít frekvenčně. To znamená nenechat lyži zastavit a opravdu kmitat rychle rukama, nohama a opravdu pevně se vždycky zapřít za tu ruku. A když už je kopec moc prudký a nedá se to tady tou frekvencí vyběhnout? Tak můžeš to zkusit klasicky, ale když ti to bude podkluzovat, tak není ostrou jít prostě do strmečku a rychle to vyběhnout strmečkem. Přesně tak. No vidíš, Kláro, zas tak náročné to nebylo. Stromeček si ani nepotřebovala. Pojďme si společně vychutnat atmosféru prvního závodního dne. Na programu byly závody Mini Kašperská pro ty nejmenší a pro dospělé Volkswagen Kašperská 30 volně. We'll be right back.
Máme tady druhý den Kašperské třicítky. Předpověď zatím není úplně ideální jako včera, ale mělo by být líp. Dneska budou na pořadu dva závody, třicítka i desítka, tak si to pořádně užijeme. Na závodech jste mohli mimo jiné potkat olympijskou vítězku Katku Neumannovou nebo známého moderátora Romana Šmuclera, který nám prozradil, proč se nemohl zúčastnit nedělního startu. Ahoj, jak se máš? No, mám se tak složitě, protože jsem se chystal, trénoval jsem na Kašperskou třicítku, ale iniciativně, jak jsme všechno překombinovali a přeplánovali, tak jsme nechali nahřívat boty v hotelu. Takže tak to mě mrzí, já myslím, že se potkáme na startu, že spolu pojedeme aspoň tu desítku. Já myslím, že se potkáme v cíli, že já tady jedu teďka rychle jedu 30 minut tam, 30 minut zpátky, takže nestihnu bohužel ani desítku, ale pak se sem nějak dostanu. Dostaneš. A těch 30 km potřebuju kvůli jizerský 50 no. Vyzkoušet. Akorát, že nebudu mít změřený čas oficiálně a změřím si ho sám, tak to je v pohodě. Tak to nevadí, ale na příštích závodech se na tebe budu těšit. Aspoň na tejzerské. Zkusím to tentokrát i s botama. Tak to by bylo ideální, to by bylo ideální. Tak já se jdu taky převlezat, můžu nastat. Měj se, ahoj. Těsně před začátkem závodu Nova 10 km klasickou technikou stihla Klára vyspovídat pravidelného účastníka seriálu. Máme tady Milana. Milane, ahoj. Ahoj. Ty máš takovou specialitu, protože jsem slyšela, že jezdíš všechny skitury, je to tak? Ano, snažíme se objíždět, už 5 let za sebou objíždíme skitur. Začínáme vždycky se zimní, jako podzimní přípravou, běháním a potom nastoupíme na tyhle závody a snažíme se natrénovat na náš vrchol jizerskou 50. Náš tým je 3členy a tak vždycky na to jedeme a snažíme se je co nejlíp. A jak se jmenuje váš tým? Žitenská žihadla. Žitenská žihadla, tak to se na vás budu dívat. Tak hodně štěstí dneska. Jo. A teď už pojďme Kláře držet palce při jejím druhém závodě na skitur. Užijte si krátký sestřih z druhého dne Kašperské třicítky. Klára dojela v čase lehce přes hodinu a čtvrt a umístila se na skvělém 21. místě mezi ženami. Gratulujeme! Máme za sebou další úspěšný víkend skitur, tentokrát v Kašperských horách. Pro mě tento víkend byl trošičku náročnější, ale je pravda, že Šumavský národní park určitě stojí za to. A jako vždy, na konci závodního víkendu pro vás máme soutěž. Mrkněte se na náš Instagram. Tentokrát soutěžíme o zimní sukně Northfinder. A příště se vidíme v Orlických horách. Deštné v Orlických horách ožije o prvním únorovém víkendu již 35. ročníkem Orlického maratonu. Rozmanitý terén, hluboké lesy i podhorské louky zapadané sněhem jsou to, co závodníky do Orlických hor nejvíce láká. Vyberte si i vy svoji trasu, maratonských 40 km klasicky či poloviční distance s menším převýšením klasicky i volně. Pro méně zdatné běžkaře je i na Orlickém maratonu 10-kilometrová trasa.